váš nový přítel nebo přítelkyně se s vámi setkají na nejveselejších číslech ve městě. Volejte 0609 37 37 37 pro zábavnou schůzku a 0609 36 35 35. Váš nový přítel nebo přítelkyně se s vámi setkají na nejveselejších číslech ve městě. Volejte 0609 37 37 37 pro zábavnou schůzku a 0609 36 35 35. Staňte se členy klubu Fantazie, kde se vaše nejtajnější přání mohou stát skutečností. A kde můžete potkat báječné lidi. Třeba mě. Stačí jen zavolat 0609 83 33 33. A my už všechno zařídíme. Můžete volat 24 hodin denně. Zavolejte. Pardon, jen pro plnoleté. Doplňte svou sbírku desek nezapomenutelnou hudbou 50. a 60. let. Hudbou, o které vyděšení rodiče prohlašovali, že se nedožije konce týdne. Nyní, o 40 let později, je tato hudba populárnější než kdy jindy, a to díky digitální laserové technice kosmického věku, která vdechla nový život klasickým hitům jukeboxů. Kolekce Jukebox Classics je plná velkých jmen a šlágrů. Hity Jukebox Classics vyšly na 10 kompaktních deskách. Až vám tato sada přijde poštou, prožijete skutečně na vlastní kůži šťastné dny 50. a 60. let. V kolekci Jukebox Classics najdete 166 skladeb a více než 6 hodin hudby. Dana, Peggy Sue, Miss Molly a Long Tall Sally, to je jen pár dívčích jmen ze sady Jukebox Classics. Ale dokonce ani v 50. a 60. letech se netočilo všechno jenom kolem dívek. Wurlitzer byl také plný hotelů, hodinek, vězení a krokodýlů. Only you got myself a crying. Zavolejte nám a objednejte si kolekci Jukebox Classics na telefonním čísle 02 581 82 51. Volejte i hned. Hity z Jukebox Classics vám poskytnou více než 6 hodin hudby od největších hvězd 50. a 60. let.